Ahoj lidičky, tady Hana Štipák, já vás vítám u prvního českého podcastu, který je věnován nám, ženám. Mým úkolem v těchto podcastech neboli rozhovorech je dávat dohromady jednotlivé pucle, které nám dají kompletní odpovědi na to, jak se stravovat zdravě, jak žít zdravě, co dělat pro to, když chceme zhubnout a jak správně pracovat s naší hlavou a s našimi myšlenkami, protože to je podle mě při jakékoliv životní změně velmi důležité. Proto už taky víte, že zabíhám do různých oblastí, které se těchto témat týkají, i když to třeba na první pohled úplně tak nevypadá. Dnešním rozhovorem nebo dnešním tématem pro podcast bude to, jak často během dne jíst, jak často jsem jedla dřív a jak často jím dnes. Tímto podcastem reaguji na jeden z vašich posledních e-mailů, který mi poslala jedna mladá slečna, která se trápila tím, jak často jíst, byla to otázka, která jí dlouho trápila. Já se vám musím říct, že dlouho jsem se stravovala 6x za den a dneska jsem ráda za to, že se stravuji 2x až 3x denně a vyhovuje mi to daleko víc. Jak jsem se k tomu dostala, jak jsem se tedy stravovala dřív, jak se stravuji dnes a co je podle mě pro nás lepší, to musíte posoudit sami nebo si spíš sami vyzkoušet, se dozvíte v podcastu. Ještě než se ale k podcastu pustíme, tak bych vás chtěla pozvat ke koupi mého e-booku 8 kroků, jak jednoduše zhubnout, který najdete na mých webových stránkách www.hanaštipák.cz v rubrice obchod, anebo taky na webových stránkách zhubnoutjednoduše.cz. Nenechejte se názvem nebo tím slovem jednoduše zhubnout zmást. Ono žádná životní změna není jednoduchá. A ta, která se týká změny stravování, je obzvlášť těžká. Chce to určitou disciplínu, pravidla, vytrvalost, nevzdát se, najít si tu svoji cestu, ten svůj způsob stravování, který vyhovuje mě, který mi dělá dobře, a zatím si jít. Tak jo, jdeme na to. Dnešní podcast o tom, jak často jíst. Když se nevrhat do něčeho, jakože tak já začnu běhat a teď musím uběhnout 6 kilometrů a nesmím. Bojovat tam se sebou, ne ani s tím okolím, ale sám se sebou. Jako asi dvouleté dítě jsem byla na snížce v batohu tatínka. Vždycky se všichni ptají, jak k tomu člověk přišel. A jak to máš ty? Vítej v Hana Štipák Show. Ahoj lidičky, já vás vítám u dnešního podcastu, který bude jenom se mnou, s Hanou Štipák. Dnešním podcastem reaguji na jeden z posledních e-mailů, který mi přišel od jedné mladé slečny. Řešili jsme spolu takovou tu klasickou problematiku toho, jak často jíst, jestli počítat kalorie a jestli si vážit jídlo. Tohle jsou oblasti, se kterými se každý setká, pokud chce zhubnout, pokud chce své tělo nějak sformovat a chce udělat změnu ve stravování. Jsou věci, které mi teď přijdou malicherné, ale dřív jsem měla pocit, že na nich stojí můj život. Jak často jíst během dne byla jedna z těchto věcí. Jak často jíst? Jak často jíst je jednou z věcí, kterou řeší mnoho z nás, když se snaží zhubnout nebo si tu postavu udržet. Odpovědi hledáme na internetu, v časopisech, od kamarádek a těch, kterým se zhubnout podařilo. Taky se nám ale často dostává velice odlišných odpovědí. Nejčastější odpověď je ta, že pokud chcete zhubnout, dát kila dolů, tak musíme jíst často a v malých porcích. Nejlépe až 6x za den, aby se nám nespomalilo metabolismus, aby tělo mělo neustálý přísun energie a nepropadala se hladina cukru v krvi. Já dneska v tomhle rozhovoru nebudu zacházet do žádných velkých podrobností a do odborných věcí, protože si myslím, že jsem na tyhle témata už napsala hodně článků, například jak funguje inzulín, jak celkově fungují hormony, kortizol, leptin a další hormony, které se podílejí na fungování našeho metabolismu a na toho metabolismu taky tuku ukládání a vůbec manipulování s tou energií přijatou z jídla. Dneska na to chci jít tak nějak od lesa se selským rozumem a hlavně s tou vlastní zkušeností, kterou jsem si prožila. Jak to bylo u mě tedy dřív? Já se nikde netajím tím, že jsem taky několik let se stravovala až 6x za den.
Dokonce jsem při tomto způsobu stravování dokázala zhubnout 10 kilo, které jsem nosila navíc. Jedla jsem takovou tu klasicky doporučovanou stravu, kterou vám poradí 9 výživových poradců z 10. Můj jídelníček obsahoval hlavně snídaně. Ovesné vločky, brambory nebo rýži na oběd s masem, občas těstoviny nebo kváskový žitný chléb. Jedla jsem tedy všechny druhy masa, zeleninu, dostupné ovoce, vajíčka, mléčné výrobky a hodně tvarohu, protože přece pokud chceš zhubnout, tak musíš prostě aspoň jedenkrát za den sníst tvaroh. Ne, teď si z toho dělám takovou srandu a utahuji si z toho. Tak to berte trochu s nadhledem. V čem je teda problém? Když se mi teda podařilo zhubnout 10 kilo, jedla jsem tu doporučovanou stravu, na které dokáže zhubnout hodně lidí a čím se taky někdy automaticky stávají takový těmi výživovými poradci na slovo vzatí. Problém já spíš vidím v tom, nebo měla jsem ten problém já v tom, že jak jsem se na téhle stravě cítila. To byl ten hlavní problém. Nebo ten problém v tom, nebo jasně, já jsem byla ráda, že jsem zhubla těch 10 kilo, že jsem změnila stravování, které jsem dokázala relativně si nějak udržovat, ale já jsem se na té stravě celkově necítila úplně tak, jak bych si asi představovala. Měla jsem takové pocity, které ve mně neutichaly. Když jsem jedla 6x denně, tak jsem se často tak vnitřně cítila rozpolceně. Na jednu stranu ono to je jakože hrozně fajn jíst tolikrát za den, protože člověk se prakticky pořád cpe během dne. Je to jedna velká party kolem jídla a to člověku, který má rád jídlo a je třeba i trochu emočně na tom jídle závislý, docela vyhovuje. Na druhou stranu jsem ale taky často nemyslela nic jiného než na jídlo. Vymyslet 6 jídel za den je docela fuška. Nachystat si 6 jídel za den, když jsem studovala a byla celé dny na univerzitě, je taky fuška a je to docela mazec. A to nemluvím už o tom tahání těch krabiček neustálých a pomalu tahání lodního kufru s sebou, abych to jídlo měla kam dát. Přijde mi, že jsem v té době byla tak trochu jak kdyby rozdvojená osobnost. Měla jsem to ráda a zároveň to nesnášela. Jedla jsem tedy až 6x za den, to znamenalo, že jsem měla snídaní, svačinu, oběd, svačinu, večeři a někdy potom ještě druhou malou večeři. Pamatuju si na tu dobu, kdy jsem večer usínala s tím úsměvem na rtech v posteli. Až si ráno dám zase tu snídaní, až si zase ráno dám tu ovesnou kaši s medem, s hořkou čokoládou, s hromadou ovoce. Protože jsem se nemohla dočkat. Měla jsem prostě takové, kdyby světýlko v hlavě, které tam svítilo a já jsem se na to strašně moc těšila. Problém u té snídaně nebo u tohohle způsobu stravování u mě byl v tom, že jakmile jsem tu snídaní dojedla, tady tu vysokosacharidovou s velkým množstvím vloček, ovoce, medu, třeba ještě občas taky třeba kouskem hořké čokolády, tak jsem po několika minutách šla s energií šíleně dolů. Energie mi prostě síla a místo toho, abych po ránu byla plná energie, když jsem celou noc spala, vyspala jsem se během 8 hodin přes noc, dala jsem si ráno jídlo, tak místo toho, abych prostě srštila energii, tak má energie síla dolů, prostě kdyby vás někdo liskl a teď byste se prostě probírali, měli kolem hlavy hvězdičky a čekali, až se teda pořádně proberete. Hlavně v té době, třeba když jsem pracovala ještě jako učitelka v mateřské škole, tak to bylo docela na prd, protože když jsem přišla do školky, tak samozřejmě já jsem potřebovala být hodně bdělá, protože jsem měla ve třídě 28 dětí a nemohla jsem si absolutně dovolit, aby má pozornost šla dolů. Potřebovala jsem mít pořád oči na šťupkách, což mi dělalo problém, necítila jsem se na tohle dobře a chtěla jsem to nějak změnit. Navíc nikdy jsem u tohohle stravování neměla pocit, že jsem pořádně najezená. Jo, já jsem jedla relativně takové ty doporučované klasické jakože zdravé jídla. Jo, jedla jsem fakt ty ovesné vločky, na svačinu třeba nějaký žitný chléb nebo jogurt jsem si dala ze semínky na oběd, brambory s nějakým masem, nějaký salát, odpoledne zase nějaké ovoce nebo zelenina a večer
prostě salát nebo batáty nebo brambory pečené zase se zeleninou nebo zase nějaký mléčný výrobek. Jo, tak jsem si říkala, tyjo, jako jak je to možné? Já prostě jim zdravě, jim líp než 90% lidí kolem mě, kteří se cpou fast foody a polotovary a já se prostě cítím jak, teď si doplňte sami to slovo, jo. Prostě fakt jsem se necítila, říkám, já si dávám na tom tak záležet, ty jídla si chystám, nakupuji si sama, dávám si pozor na to, co jím, snažím se jíst pravidelně, v malých porcích, aby se neměla ty propady energie, abych se necítila unavená, ale přesto se prostě unavená cítím. Jo, ještě když jsem pracovala v té školce, tak já jsem fakt po té směně, já jsem přišla domů a byla jsem kolikrát úplně totálně mrtvá, že jsem fakt odpadla a měla jsem co dělat, abych třeba vůbec zvládla další přípravu na druhý den. U toho stravování, u toho klasického, které fakt doporučuje skoro každý výživový poradce a vůbec máma neřeší nějaké další alternativy, které by vám mohly vyhovovat a které by vám mohly jako teoreticky sedět víc, mě u toho stále provázela chuť na něco. A to něco bylo často něco sladkého. Jo, u mě to bylo klasické takové to uždibování po obědě nějakých těch sladkostí, jo, že jsem si slíbila, že si dám prostě čtvereček hořké čokolády a nebo nějakou prostě malou sladkost, kterou si jenom tak zobnu jednu, ale i když jsem si ji dala, byla jakože třeba fakt jedno kokino, jak tomu já říkám, nebo jeden čtvereček čokolády, tak prostě i když jsem si ho dala, tak pořád mi to tam tak jakože v té hlavě vyselo, tyjo, ale mám pořád chuť, abych si pořád něco dala. A bylo to pro mě šílené přemáhání, které mě nebavilo. Fakt jsem měla v hlavě jenom to jídlo, nedokázala jsem se pořádně soustředit na nic jiného a hlavně jsem to pořád řešila v hlavě, jako proč to teda děje, jak to mám vyřešit, čím ty chutě mám obalamutit, jak se mám teda pořádně najíst, abych teda, aby mi to v té hlavě pořád nevyselo. Teď jsem měla samozřejmě strach jíst moc, abych třeba náhodou toho nesnědla zbytečně moc a abych nepřibírala. A byla jsem z toho celá taková nešťastná, neviděla jsem prostě, jak z toho ven. Tenkrát jsem po každém jídle odpadala a chtělo se mi spát. Místo toho, abych se cítila nabitá energii, když jsem tu celou noc spala a když jsem jedla jídla z těch základních potravin. Ono je to pěkně otravné, když se musíte přes den soustředit a podávat nějaký výkon, ať už ve škole nebo v práci a jde na vás ta únava a máte ty propady energie a prostě nevíte, jak udržet ty oči otevřené. Že já si tenkrát myslela, že dělám všechno správně a že jiná cesta tudy nevede. Prostě jsem měla zažité, když kolem mě všude slyším, že doporučované jíst 5x až 6x denně, jíst celozrnné výrobky, jíst mléčné výrobky, jíst ovesné vločky na snídaní a tak dále a tak dále. Takže to je prostě správně a že dělám pro své tělo dobře a že prostě to tak je, že se tak asi cítí i ostatní. Navíc, když kolem sebe vidíte všude ty fitnessáky a bikiny, jak do sebe ládují ty vločky a suché bílky, tak si říkáte, ty jo, tak jako dělám asi dobře, tak oni to jí taky, tak prostě asi se takhle mám cítit. Tenkrát, když jsem teda jedla 6x za den a měla to jídlo pořád v hlavě, pořád jsem si přemítala, co budu mít na svačinu, na oběd, na večeři a pořád prostě jsem jo, přemýšlela jídlo, jako mě to na jednu stranu bavilo a pořád miluji vaření, vymýšlení receptů anebo zkoušení receptů od druhých lidí, kteří se stravují podobně jako já, ale na druhou stranu mě to fakt otravovalo, že jsem jako velkou část toho dne propřemýšlela nad tím jídlem a pořád jsem to jídlo řešila. Tenkrát jsem si ani neuvědomila, že by to mohla být nějaká závislost emoční na tom jídle a nebo taky nesprávné fungování hormonů v těle tím stravováním, které jsem já považovala jako za zdravé. Mockrát jsem přemýšlela nad tím, jestli jsem na tom jídle psychicky závislá, když pořád takhle nad ním přemýšlím. Pamatuji si moc dobře ty dny a Patrik si je pamatuje taky, když jsem musela mít přesně po 3 hodinách naplánované jídlo. A když se to nepovedlo, byla jsem zlostí celá bez sebe. Nebavila jsem se
a hledala jsem první příležitost, kde něco ulovit a vložit to rychle do úst. To mi jako zdravý vztah k jídlu teď zpětně jako vůbec nepřipadá. Jo, s tím, že jsem nedokázala prostě vydržet po 3 hodinách bez jídla. Že jsem nedokázala vydržet půl dne bez jídla. Ono, jako když člověk jí 6x denně a stravuje se takovou tu klasicky doporučovanou stravou, kdy velkou část toho jídelníčku obsahují sacharidy, a teda, kdyby převažují ty sacharidy, tak ono v podstatě to ani nejde jinak, než se stravovat 6x denně, protože ty sacharidy nás tak nezasytí třeba jako tuk anebo bílkoviny. Takže ono je to docela logické, že člověk má většinou po těch 3-4 hodinách fakt hlad a musí si zase jak kdyby šlehnout v podobě toho jídla, aby doplnil tu energii a aby mohlo fungovat dál. Jo, přičem, když člověk se stravuje na stravě, která má nízký poměr sacharidů, když to vysoký poměr tuku a střední množství bílkovin, tak dokáže na tomhle stylu stravování kdyby fungovat přes den daleko díl. Jo? Já jsem vydržela, nebo teď, když to vemu, tak dříve jsem se stravovala až 6x denně, dneska se stravují 2x až 3x denně. No ale tenkrát, když se na to podívu zpětně, což jako není až zas tak jako hrozně dávno. Já jsem ještě, když jsme byli v Anglii, jsem se pořád stravovala 6x denně a tenkrát, jelikož jsem měla hodně pohybu tím, že jsem se starala o celý barák v naší rodině, tak jsem měla dost pohybu a ono jako 6x denně nějak mi to nevadilo se stravovat, protože fakt ten pohyb tam byl každý den, do toho jsem každý den ještě cvičila, takže mi to bylo relativně fuk, ale já jsem tenkrát měla strach cokoliv změnit. Přece jen, když se vám podaří určitým způsobem zhubnout, tak z něj nechcete vybočit, když vás to psychicky, vnitřně určitým způsobem omezuje. Já vím, že s tímto bojuje hodně lidí, protože hodně z vás mi píše, že chcete vymanit spočítání kalorií, vážení jídla a jezení 6x za den. Jenže máte strach, tak jak jsem jej měla tenkrát já. Jednou věc, kterou vám můžu říct úplně zcela jistě, že počítání kalorií je nepřesné. Ta vypočítaná hodnota těch jednotlivých potravin je nepřesná a je u ní vždycky určitá odchylka. Nejde ani přesně spočítat, kolik kalorií přesně za den spálíte. Ovlivňuje to tolik okolností, o kterých nemám ani potuchy. Takže tato čísla můžete s klidem v srdci absolutně hodit za hlavu. Fakt ono, žádné to jídlo, které si dáte a které si teoreticky zadáte v nějakých těch kalorických tabulkách, tak není na 100% přesné. Jsou tam docela velké odchylky a my nedokážeme přesně spočítat, kolik těch kalorií přesně za den to naše tělo vydá, kolik přesně to naše tělo spotřebuje té energie na ty naše metabolické, ty nejzákladnější funkce našeho těla, jako je dýchání, jako je udržování těla v teple, cirkulace krve v těle a další z těchto základních prostě pochodů v těle, které potřebují být pokryté tou energií. Je pro nás přirozené jíst 2x až 3x za den, bez toho, aby jsme přibírali na váze. Naopak ono z toho pohledu fungování hormonu je to pro nás žádoucí jíst raději méně frekventovaně, ale kvalitně, než na sebe spát 6x za den, menší porce, u kterých se pořád cítíme hladoví. Jaká ta strava má vůbec vliv na hormony? My víme, že při konzumaci jídla se vyplavuje hormon inzulin, který má ukládací funkci, když to řekneme fakt zjednodušeně. Energie z jídla můžeme buď hned využít, nebo se pomocí inzulínu uloží na později, až bude potřeba ve formě glykogenu, který se uloží ve svalech, nebo v podobě tuku. Z evolučního hlediska člověk nikdy nejedl během ne tak často, jak my v dnešní době 21. století. K evolučnímu vývoji člověka z hlediska nemocí, konzumace a přípravy jídla používání našeho těla a fungování hormonů v těle maximálně doporučuji přečíst si knihu Příběh lidského těla.
Tahle kniha by měla být povinnou četbou pro všechny z nás už na základní škole, opravdu. Já jsem se do téhle knížky úplně zamilovala a je to pro mě taková bible, která vám dá strašně moc odpovědí na vaše otázky, proč určité věci se dějí tak, jak se dějí a nedokážeme je třeba ani moc ovlivnit. A proč je třeba daleko lepší fungovat nebo brát energii z tuku. Problém časté konzumace jídla sebou taky nese problém častého vyplavování inzulínu a tím zvyšování krevního cukru v krvi, který má za úkol inzulín snížit, pokud dojde k jeho zvýšení. Dnes máme prakticky hladinu inzulínu zvedlou permanentně, pokud se stravujeme často během dne. No, je to jednoduché si to představit. Jo, když se stravujeme třikrát denně, máme tedy jídlo třikrát za den, dejme tomu snídaně, oběd, večeře, tak se nám ta hladina toho inzulínu vyplaví třikrát za den. Pokud jíme za den šestkrát denně, tak se nám ta hladina inzulínu zvýší šestkrát za den a prakticky, jelikož tam jsou strašně malé mezery mezi těmi jídly, krátké časové intervaly, tak ono ani ten inzulín, kdyby nemá kdy se pořádně vrátit na tu nízkou hladinu, takže prakticky je v našem těle stále zvýšený, což může z dlouhodobého hlediska vést k inzulínové rezistenci. Inzulínové rezistenci a taky častému vyčerpávání slinivky, častým propadům energie, což jsem zažívala já při tomhle stravování, taky chutím na sladké, taky jsem zažívala. Častou únavu to způsobuje, mnoho dalších komplikací, které se mohou v důsledku let tohoto stravování objevit. Mě při tomhle stravování šestkrát za den provázela opravdu velká únava, propady té energie, chutě na sladké a taky, když jsem šla spát, tak jsem se ráno kolikrát budila s velmi nízkou takovou nějakou úrovní nebo s malým množstvím prostě té energie. Jo, člověk prostě čeká, když se jde večer lehnout, takže se ráno zbudí, bude plný energie, že bude nabitý prostě tou energii na celý den, ale já jsem při tomto stravování fakt tu energii měla takovou docela nízkou a často mi připadalo, že jsem tak permanentně nějak unavená a nedokážu si odpočinout a nabrat tu energii, i když jsem měla dostatek spánku, chodila jsem často ven na čerstvý vzduch, sportovala jsem a podobně. Když to vezmeme z dřívějšího hlediska nebo z toho evolučního, tak dřív, když si člověk musel obživu obstarávat sám, tak jejím obstaráváním strávil většinu dne. Když byla potřeba dostupná, tak se najedl a pak probíhal přirozený půst do dalšího jídla, které mohlo být za dalších x hodin, ale taky třeba dnu. Dnes máme jídlo k dispozici 24 hodin 7 dní v týdnu a všechno, co pro něj musíme udělat, je skočit vedle do krámu a to je celá veškerá práce. Máme to usnadněné tak, že nemusíme nic teoreticky ani kolikrát péct, fakt stačí koupit ty potraviny a nějak je sestavit společně k sobě, očistit trochu zeleniny, v tom lepším případě, když lidi zeleninu teda jí. A to je všechno, kolikrát nám fakt stačí běhnout do krámu, do pekárny, sáhnout po pečivu, to sníte za chůzek, tomu si koupíte po cestě kafe a prostě je to jo a jste po snídaní, když teda pro mě tohle jako takhle pro mě nevypadá snídaně, která mě má nabít, to je snídaně, která mi tu energii, ale spíš veme. Ne spíš, ale určitě. A z toho důvodu, že vlastně to jídlo máme dostupné těch 24 hodin 7 dní v týdnu kolem nás, je všude kolem nás, tak je tak jednoduché jíst, kvůli tady tomuhle je jednoduché jíst moc krát za den. Jídla je kolem nás moc a je těžké mu odolat, pokud máme propady energie, jsme unavení a máme chutě. Ba naopak, když naše hladina hormonů funguje, nebo hladina, když naše hormony celkově fungují správně, naše tělo funguje správně, tak je pro nás daleko jednodušší těmto jídlům odolávat, protože ty propady energie tam nejsou a ani nemáme chutě na tady tahle ta jídla, protože se dokážeme uspokojit jídlem třikrát za den, která nás zasytí a uspokojí hlavně taky naše chuťové buňky. Není to jenom o tom, že si dáme něco do žaludku a náš mozek pořád vysílá signály, že máme pořád hlad, protože jsme mu vlastně nedali ty živiny. Pro nás je důležité
jíst takové jídlo, které našemu tělu dá živiny a tudíž přestane vysílat ty signály po dalším jídle, které tělo vysílá u toho jídla, které je nevýživné. To jsou ty fast foodové jídla, jídla s nízkou výživovou hodnotou, jako je třeba pečivo, jo, hlavně to pšeničné bílé, cukrovinky a další věci. Tak, jsme se dostali k tomu, nebo dostáváme se k tomu, jak často jím dnes, jak je to se mnou dneska. Takže, já ani nevím kdy, to vůbec jsme takhle přelomili společně s Patrikem, protože co se týká stravování, tak my v tomhle jedeme spolu za jedno, táhneme za jeden pro vás a většinou žádné velké odchylky v tom neděláme, v tom stravování mezi námi, spíš jenom co se týče třeba přerušovaných půstů nebo celkově půstů, tak v tom si pohráváme s tím, co každému trochu víc anebo méně naopak vyhovuje a v tom se navzájem prostě respektujeme a hlavně podporujeme. Dneska to mám tak, že já absolutně neřeším jídlo, kolikrát za den jíst, jak teda často jíst, jak velkou tu porci mít, kolik to má kalorií a absolutně neřeším, jakou váhu to jídlo má, to jídlo, které si dám na talíř. To jsou pro mě právě ty věci, které jsou pro mě teď už malicherné, ale dřív jsem měla pocit, že na tom stojí celý můj život. Dřív jsem si to nedokázala představit a dnes si nedokážu představit, že bych tady tohle měla u každého jídla řešit. Protože ono počítat, vážit to jídlo, ono vám to zabere docela hodně času a pokud chcete v životě dělat věci, které vás baví, které vás někam posunujou a chcete dělat velké věci, tak tohle jsou podle mě maličkosti, malichernosti, které by člověk asi neměl dělat, nebo neměl by se s nima absolutně stresovat psychicky, protože jsou pro náš život absolutně nepodstatné. Jídlo je od toho, aby jsme si ho užívali, aby nám přinášelo radost. Je to společenská událost, já to vždycky říkám, že to je pro mě obřad to jídlo, že se ho jdu užít ze vším všudy, odkládám počítač, dávám telefon pryč a věnuji se jenom tomu jídlu, protože když se plně nesoustředím na to jídlo, tak kolikrát ani nevím, že jsem ho snědla, když si dám třeba vedle sebe telefon a reaguji na zprávy. Ba naopak, když ten telefon a všechno dám pryč a užívám si naplno to jídlo, tak dokážu ho daleko víc vnímat, dokážu pocítit, když už jsem vlastně z toho jídla nasycená a dokážu si ho daleko víc užít. Takže dnes hodně experimentujeme s přerušovaným půstem, o kterém si můžete přečíst článek na mém blogu a Patrik teda experimentuje nebo věnuje se taky třídenním půstům dalším, o který já jsem upustila, protože mi spíš vyhovují tady ty přerušované půsty. U toho přerušovaného půstu to mám tak, že během dne nesnídám a moje první jídlo je až oběd kolem 12. 1 hodiny a druhé jídlo je večeře většinou kolem 6. 7. hodiny a od té večeře vlastně nejím až do dalšího dne, až do toho vlastně obědu, takže vynechávám ráno snídaní, ale mám až první jídlo, oběd a pak mám až večeři a tak prostě každý den. Naopak někdy fakt cítím, že ráno bych si to jídlo fakt dala, že prostě jako jo, cítím ty jo, dneska bych si to snídaní jestli i dala, tak mi to nedělá absolutně žádný problém, prostě udělám si snídaní a mám klasicky tři jídla za den. Snažím se reagovat na to mé tělo, co mi vysílá, či nevysílá, jak se cítím vnitřně, taky podle počasí, když je venku chladný, tak si ráda dám třeba na snídaní i jenom čistý vývar, který mě prohřeje a dodá mi energii. Pokud nemám hlad, tak si to jídlo prostě nedám. Pokud hlad mám, tak si ho dám. Ale nedělám z toho žádné velké závěry nebo nějakou paniku, že jsem třikrát v týdnu tento týden třeba měla snídaní a normálně ji nemývám. A že bych se z toho nějak prostě stresovala. Jídlo je o toho, jak říkám, aby nám dělalo radost. Poslední měsíce ten přerušovaný půst u mě není tak pravidelný, ale snažím se pořád zařazovat tak dvakrát do týdne, ale většinou, když teda ráno snídám, když teda nedržím ten přerušovaný půst, ale jim normálně třikrát za den, tak většinou nesnídám hned po probuzení, protože nemám hlad. Většinou se ten hlad u mě objeví až kolem 9. hodiny, takže já ráno, když vstanu, tak prostě udělám si takové věci, jako je meditace, protáhnu se, napíšu si plán na ten aktuální den a
snídaní vlastně přichází u mě až kolem 9. hodiny většinou, kdy vlastně cítím, že mám hlad a že už teda bych si něco dala. Do té doby fakt na to jídlo chuť nemám a neřeším to. A asi vás bude i zajímat, jakým způsobem se stravuji, protože když jsem říkala, že jsem se dlouho stravovala takovým tím běžným, komerčním, všude doporučovaným způsobem stravování, když jsem jela teda 6x za den a jedla jsem jídla, která byla vysokosacharidová. Dneska to dělám přesně naopak. Ze svého jídelníčku jsem sacharidy úplně nevyřadila, pořád jím ovoce, jím zeleninu, jím taky batáty, občas si dám třeba i brambor, ale snažím se s těmi sacharidy tak trošku pracovat, trošku si je plánovat podle chutí, podle situace, podle toho, jak se cítím. A zařazuji je jenom občas, nedávám si je třeba ty sacharidy v podobě třeba brambor nebo batátů sladkých. Nedávám si denně, spíš se snažím třeba maximálně 2x do týdne, fakt jenom občas, protože já sama na sobě cítím, že vysoké množství těch sacharidů mě unavuje, bere mi tu energii a že se nedokážu tak soustředit. Taky mi to rozjíždí třeba chutě někdy a daleko rychleji mám potom vysokosacharidovém jídle hlad. Takže když sacharidy, tak si je teda přidám k nějakému jídlu třeba k večeři, protože vím, že už nebudu nic dělat náročného na přemýšlení, že už teda můžu být trochu unavená večer před spánkem, tak si dám teda jídlo, které se skládá z tuků, z bílkovin a sacharidů, ale pořád ty sacharidy se snažím mít na takové jak kdyby nízké množství, že jich fakt není moc. Jo, dám si fakt jenom třeba kousek. Netvoří to vlastně velkou část toho mého talíře. Pořád se snažím, aby velká část toho talíře byla složená ze zeleniny, aby tam byly zdravé tuky v podobě vajíček, másla, avokáda, mléčných výrobků a bílkoviny, co jsou taky samozřejmě vajíčka, že je maso, sýry a tak dále, hurá pojďme, anebo olivy, anebo milované avokádo. Takže dnes můžu říct, že jsem se naprosto odpoutala, nebo už jsem odpoutaná nějakou dobu, už docela dlouhou dobu. Já už v Anglii jsem nějak s tím počítáním kalorií a vážením toho jídla přestala, protože mě to nebavilo ráno. A hlavně jsem se za to trošku tenkrát stydila, když jsem byla v té rodině. Že jsem si vytahovala prostě na jídlo váhu a nechtěla jsem být prostě za exota, který se nedokáže bez váhy najíst. A přišlo mi to v tu dobu už fakt uhozené a chtěla jsem se toho zbavit. Postupně jsem se toho taky zbavila. Já vím, že ono tady tohle, zbavit se toho počítání těch kalorií a vážení toho jídla je asi hodně založené na psychice. Je to prostě emočně takové nějak s náma svázané, když s tím začneme. A každý člověk si musí najít tu svoji cestu k tomu nějak sám. Já nedokážu říct, nemám žádný univerzální návod, jak se toho zbavit, takového toho svírajícího pocitu, když člověk chce s tím přestat, ale zároveň má strach. Já si myslím, že do té chvíle, dokud nám prostě správně fungují hormony, jíme jídla, které skládají ze základních potravin, víme, co nám dělá dobře a co naopak nám dělá špatně a rozhazuje nás, vytváří nám chutě, tak do té doby podle mě nemusím mít absolutně strach s tím jídlem experimentovat a zkoušet, co mi vlastně bude vyhovovat. Je důležité nebát se udělat ten krok zase z té komfortní zóny, kterou znám, do toho neznám, a vyzkoušet si zase trošku něco jiného, jak to tělo naše bude reagovat. Ono většinou člověk velice rychle zjistí už během pár týdnů, jestli je to pro něho lepší cesta nebo horší cesta, a vždycky se můžete k tomu předešlému vrátit. Co se týče počítání kalorií, vážení jídla a toho, jak často jíst během dne, tak si myslím, že to není to hlavní gro, o které bychom se měli zajímat, co se týče stravování a jídla. Podle mě to nejdůležitější, co se jídla týče, je to, z kam ty potraviny pochází, jak s nima bylo zacházeno, pokud se jedná o zvířata, a jak byly pěstovány, pokud se jedná o rostliny, jak nám byly třeba dováženy, jestli jsou dováženy z ciziny nebo jsou to místní produkty. A to je podle mě to největší gro, to největší, na čem záleží, na kvalitě potravin.
a ne vůbec na žádném nějakém vážení počítání a nevím čím, tím vším. Prostě jeste, když máte hlad. Když hlad nemáte, tak nejeste. A je to. Experimentujte, zkoušejte a já věřím, že na to přijdete, co nejvíc vyhovuje vám. Tak jo, já se s váma loučím a těším se zase na další podcast. Buď s Hanou Štipák, anebo s Hanou Štipák a ještě nějakým dalším hostem, kterého pro vás najdu, který by pro vás mohl být a bude inspirativní a bude inspirativní i pro mě. Protože se od vás taky učím stále nové věci. Tak jo, a pokud vás něco zajímá, pokud byste chtěli nějaký takový podcast na nějaké určité téma, které jsem vám v podcastech ještě nezodpověděla, nebo je něco, co hledáte a nemůžete na to najít odpovědi, tak mi klidně napište na e-mail hana@hanastipak.cz a já se vám budu snažit odpovědět, tak nejlíp budu umět. Mějte se krásně, čau. Děkuji ti, že jsi doposlechla můj podcast a našla si tak sama chvilku pro sebe. Ještě než mi utečeš, tak prosím nezapomeň dát odběr tohoto podcastu na iTunes, pokud jsi jablíčkář. Kdy budu taky ráda a moc vděčná za tvoji recenzi, která mi pomůže dostat se výš v posluchatelnosti. Taky můžeš přihlásit odběr tohoto podcastu na SoundCloud, pokud jsi androďák, a nebo tyhle podcasty můžeš poslouchat na YouTube, kde mě najdeš jako Hana Štipák. Pro odběr a poslech přes iTunes a SoundCloud vyhledávej tenhle podcast pod jménem Hana Štipák Show. Navštiv taky mé stránky www.hanaštipák.cz, kde se s tebou dělím o nejrůznější články, tipy, triky, mé postřehy. Nezapomeň se zde přihlásit taky k odběru mých pravidelných informací formou e-mailu, který přijde do tvé stránky, kde se s tebou dělím taky o mé osobní věci, které jen tak všude nezdílím s ostatními. Navštiv taky můj YouTube kanál, kde mě najdeš pod jménem Hana Štipák a nezapomeň tento kanál odebírat, aby ti neunikly nová videa, tipy, jak na to a nejrůznější mé povídačky. Chceš se se mnou setkat osobně a pomoct s hubnutím? Napiš mi na hana@hanaštipak.cz. Já ti děkuji ještě jednou, podcastu zdar a těším se na tebe příště.